Dámy a pánové, vítám vás na největší kulturní události letošního roku v Libereckém kraji. Ta budova může trochu symbolizovat příběh nejenom tohoto města, ale také tohoto regionu. Význam lázní pro naše město je naprosto klíčový, je to naše srdeční záležitost a já jsem rád, že to tady máme. Nabídneme velkolepou, bych řekl, stálou expozici věnovanou právě mecenáši Heinrichu Liebigovi. Jsou to opravdu krásné lázně. Musí být pro zdejší obyvatele velkým dobrodiním. Takže my doufáme, že tyto přeměněné lázně, ta galerie, bude pro zdejší obyvatele, ale i návštěvníky stejným dobrodiním jako tehdy v roce 1906. Představí se nám Jakub Albrecht z divadla FX Šaldy a Barbora Kubátová z divadla Naivního. Já nám všem přeji hodně návštěvníků a myslím si, že máme být na co pyšní a Liberec má opět další tvář. Přeji hodně úspěchu a gratuluji k tomuto úžasnému projektu. Dámy a pánové.